Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu salát z pekinského zelí. Připravila jsem si kousek. Je to od špičky. No, poslední kousek. Takový malý kousek a dívejte, bude toho plná mísa. Koukejte na to. Teď cibuli. A teď si do toho přikrájím něco málo těchhle malých rajčátek. Já je budu dělat takhle na čtvrtky.
No, to by mohlo stačit. To by mohlo stačit. Trošku to spolu promíchám. Posolím. Zase promíchám. Přidám cukr. Zatím jenom dvě lžíce. Ocet. Taky dvě lžíce. Zase promíchám. A jen tak od oka. Zakápnu olejem. A náš salát je hotov. Náš salát z pekinského zelí. Přiblížím, jestli to foťáček dovolí. No. Dobrou chuť.